Hezký den, milí diváci. Dnes se těším na předpověď čísla 8 od Moniky Bentabetové. Moniko, ahoj, buď u nás vítána. Děkuji, Alžbětko, zase za pozvání. Mám velikou radost, že jsem tady opět s vámi. No, my se moc těšíme na tvůj výklad, protože já myslím, že se v tom lidi dobře poznávají, v tom svém čísle. A to by ta osmička krásně zahří na krku. Máš hodně osmiček okolo sebe? Máš s nimi zkušenosti osobní? Mám osobní zkušenosti s osmičkama a je to zajímavé, protože často se mě lidi ptají, jestli opravdu záleží na tom, jaký jsme číslo a jestli třeba přitahujeme určitý typ čísla. Ano, je to tak. A vlastně já jsem číslo 4. A vlastně se víc přitahují často mezi sebou lidé, kteří jsou sudý čísla. Přesně tak. No, je to taky jako zvláštní. Ale ne, že by se jako přitahovali, že spolu jako musí být nebo žít, ale že třeba v životě se vám může stát, že máte víc devítek, víc osmiček nebo víc čtverek, ale záleží na tom, jaký číslo jste. Takže já jako čtverka, ano, přitahuju do mého života často hodně osmiček. Já jsem si uvědomila, že tady ve studiu máme většinou všichni sudý čísla. Že přitahuju sudý čísla, protože jsem sama sudá. Ano, a je to pozitivní, protože ano, určitě, protože vlastně lichá čísla, sudá čísla si mezi sebou tak jako uvnitř rozumí o trošičku víc. A je potřeba pochopit, že když už mám v rodině nebo v kolektivu, že jo, nebo i třeba partnera lichý čísla, já jsem sudý, tak jasně můžeme spolu žít krásný, šťastný, spokojený život, ale je tam vždycky pod tím takový jako zvláštní jakoby pnutí, že si říkáš, jako, jak on to vlastně má v té hlavě. Takže číslo 8. Jakou má takovou základní povahu? Základní povahu? Tak číslo 8. Hlavní věc, co když uvidím osmičku jako člověka, tak se mě vybaví to, že jsou to lidé, kteří mají velkou predispozici k tomu být spirituálně na výši, a nebo naopak zase obrovští materialisté. To je pravda. A teďka v tom je ten vlastně zakopaný pes, jak se říká. A je vlastně celý život o tom jejich, aby pochopili, že jak materiální svět, tak spirituální svět je na tomto světě. A že není potřeba si vybírat jednu nebo druhou stránku věci, ale že je potřeba se naučit propojit. A to je jejich takový jakoby vnitřní úděl, celoživotní. Protože oni na jedné straně jako přitahuje ta hmota, peníze a hezký věci a luxusní věci a takové jako. A na druhé straně zase můžeme slyšet aj lidi, kteří říkají, ale já peníze na nic nepotřebuju, teď já vystačím s málem a peníze jsou zlo a peníze. A pořád jakoby v hlavě řeší ty peníze, tu hmotu. Ale pozor, pozor, protože ta věc nejdůležitější je, aby si přiznali, že tu hmotu do života potřebujeme úplně všichni, ano. Takže nehrajme si pořád na to, že spiritualita nebo prostě peníze a spiritualita spolu nemají co společného. To není vůbec žádná pravda. Ale je potřeba, aby si lidé opravdu, co jsou osmičky, speciálně uvědomili, že do jejich života vstoupí hmota a peníze, když pochopí, že vlastně peníze a hmota je pouhá energie, která vzniká v neviditelném spirituálním světě. No a potom se jim začne dařit. Ale oni s tímto jako uvnitř bojují fakt jako hodně, celý život. Takže když mě řekneš osmička, jako základní, ty se ptala na povahu, ale první věc, co mě napadlo, byla tahle věc. A hnedka mě napadá další věc, že třeba co se týká dětí, když má doma někdo děti osmičky, tak oni od malička
tíhnou k penízkám a dělají si pokladničky a pořád přemýšlí, co by kde, jak mohli jako zpeněžit a už od malička chtějí mít takovou tu svoje kapesné, anebo se učí, u nich může fungovat to, že když budeš nosit sami jedničky, není to úplně nejlepší, že jo, jako neučíš se kvůli rodičům, aby dostal penízky, ale u nich to prostě jako funguje. Mm-hmm. A je důležité, nebo rádi hrají taky ty hry Monopoly a pořád mm-hmm. jako mají rádi ty peníze. A ono je dobrý u těch rodičů jim vysvětlit, nebo u těch dětí právě rodičům vysvětlit, že jim to nemá jakoby zazlívat nebo brát, nebo se toho děsit, že jsou takový, jako že chtějí to nejhezčí a nejlepší, ale spíše vlastně podporovat k tomu a vysvětlovat jim, jak vlastně peníze fungují, jak finance fungují, jak hmota funguje, protože z těchto lidí, když se jim to vysvětlí, tak jsou potom největší a nejlepší podnikatelé a lídři a biznismeni, kteří potom vlastně se starají o ty ostatní čísla. To je pravda. Co já znám osmičkáře, tak oni jsou i velmi nadaní, jako celkově nadaní, že jim spousta věcí, obzvlášť ve hmotě, že jim spousta věcí jde. Ano. Já když potkám osmičku, tak se nejdřív podívám do očí, jestli tam právě vidím toho andílka nebo ty dolary. Protože ono nejlepší je, když tam je v jednom oku dolar a v druhém andílek právě. Aby to fakt jako v tom životě pochopila, bylo jim dobře. A oni jsou nesmírně nadaní a jsou velmi šikovní v tom, v domlouvání, v ucelování, třeba uvidí někde nějakou situaci a když fungují pozitivně, tak oni opravdu jsou schopni okamžitě poznat, kde se dá vydělat, jak se dá vydělat, proč tato situace funguje, proč nefunguje, kde opravdu tam jde prostě o tu hmotu. Takže pochopme je, že oni opravdu často pořád všechno přepočítávají, ale bohužel se taky může stát, že mezi osmičkama jsou lidi, co jsou lakomí, kteří si často stěžují, já nemám a já tohle a tamhle to a ti, co mají, tak ti nejsou dobří. Jako ta osmička se opravdu hodně točí kolem peněz a kolem hmoty a kolem hojnosti. Ale ještě se vrátím k těm talentům. Ano, jsou velmi, velmi nadaní na mnoho věcí. Jsou to emoční, nebo emocionální lidé, protože vlastně osmička jsou lidé, kteří, když si představíme vitruvianského muže, tak to je v knížce, co tam, jako, jestli si vzpomínáš, tak tam je jakoby obrázek vitruvianského muže a vlastně číslo 8 přikládám já v numerologici, co používám blízko břicha. Takže to jsou právě velmi emoční lidé a fungují takovým způsobem, že když se kolem nich něco děje, tak oni to vnímají všechno jakoby přes břicho, jak bych to řekla. Ne ani jako přes srdce, ale jako přímo jako přes to bříško. Mm-hmm. A vnímají to, když si představíte malý miminko a podíváte se, jak dýchá, tak dýchá bříškem. Takže to je pořád nahoru a dolů. My starší lidé, když potom jako stárneme, tak už neumíme dýchat a vlastně dýcháme jakoby tím hrudníkem. Hrudníkem a to je chyba, že jo? To určitě víš. A vlastně, když chcete vědět, jak funguje osmička, jak se cítí osmička, tak se podívejte na novorozeně, jak dýchá tím bříškem, jak mu to jde nahoru a dolů. A on vlastně ty emoce prožívá úplně stejně. A často mezi těmato lidma právě můžeme najít lidi, kteří mají problémy, co se týká jídla. Protože buď to jedí trošku víc, anebo zase jedí míň. Protože vnímají nebo prožívají fakt jako hodně, můžou mít střevní potíže, ale kvůli emocím. Mm-hmm. Jako skáču z jednoho argumentu. Ne, my tím moc dobře rozumíme. Když třeba mají hodně stresy, takže mají problémy s trávením. Ano. Protože to jde všechno přes žaludek. Oni to tak jako... A právě další důležitá věc je se naučit ty emoce projevovat. A říkat a přiznat si je a dělit se o ně. Protože oni často vlastně se jakoby uzavřou a nechtějí vůbec
to jakoby pustit ven, no. Takže jsou právě takový jako často uzavření a je to škoda. Protože jsou to krásní lidé, jako každý číslo. Že jo? No jasně. Ono se o osmice říká, že to je v té základní stupnici nejvyšší frekvence hmoty. To krásně tomu odpovídá, veď? Samozřejmě, absolutně. A potom absolutně. Ještě, že nejvyšší frekvence ženství, třeba na Panna Marie nebo mistryně Marie, je symbolizovaná osmičkou. Jakože osmicípá hvězda symbolizuje mistryní Marie. Zajímavý, že? Velmi zajímavé. A zrovna včera jsem byla na návštěvě u Ády Inemana a mluvili jsme na toto téma. A ano, taky mě o tom právě něco říkal, ale abych se přiznala, já třeba tuhle informaci jsem nevěděla. A je to, zrovna včera jsem o tom mluvila, no, a dozvěděla jsem se, že ano, že to je tak. Ale já vlastně tu osmičku ještě, teďka mě napadá další věc. Osmičky, jak mají ty velké emoce a všechno prožívají vlastně přes to bříško, tak oni často trpí nižším sebevědomím a proto v tom životě potřebují tu hmotu. Protože oni se o tu hmotu vlastně opírají a na základě té hmoty, podle toho, co mají, kolik toho mají, čím se obklopují, tak si vlastně dávají tu svoji hodnotu. Oni se tím kompenzují, jakoby ten nedostatek. Jakoby, ano, oni si vlastně jakoby měří vlastní hodnotu nevědomky podle toho, kolik vydělávají, co mají a nemají. A je důležité jim to právě vysvětlit, že oni jsou úžasně už sami o sobě takový, jací jsou. Uklidnit je vlastně, že jsou v pořádku i bez toho, aniž by byli, nevím, miliardáři, že jo. Ale když se od malička nebo nějakým způsobem, když se opravdu jakoby uvolní a vysvětlí se ten tok té hmoty osmičce, tak jsou to lidé, kteří mají pokorně sdílet a dělit se s ostatníma lidma. Takže jestli jste osmička náhodou, tak jste, a pozvete kamarádky na kafe, tak jste to vy, co byste za kamarádky měli za všechny zaplatit. To je takový jakoby vzkaz vesmíru, že si uvědomuju, že já jsem ten, ke kterému ty peníze jako proudí a proto je mám a dávám je ven. A často osmičky právě dělají to, že oni pořád mají strach, jako že budou mít míň, tak mají radost, když za ně někdo zaplatí. Teďka se na mě nezlobte, ale je to pravda, přiznejte si to. Je to takový jako zvláštní a ono by to mělo být naopak. Oni by měli pochopit, že vlastně, když jsou osmička, tak vesmír jim přeje a vlastně háže jim ty peníze na hlavu. Ale oni musí být schopni si toho všimnout a otevřít tu náruč a přijímat. A čím víc si otevřou, tak začnou dávat, jako dostávat a musí dávat pořád. Ano, ano. Aby se to prodělo. Ano, a to ano. Je právě ta osmička pořád. Máš pravdu. Ano, ten tok peněz. Ano, je to tak. Tok energie. Moni, jaký jsou jako partneři a jako rodiče osmičky? Osmičky jsou velmi zodpovědní rodičové, kteří ale si myslí, že to nejdůležitější zase je předávat dětem tu hmotu, že jo, aby měli všechno, co potřebuje jako tu hmotu. A přitom oni jsou i emoční, mají tam ty city, ale oni vlastně ty emoce převádí zase na tu hmotu. Takže je potřeba si občas uvědomit, že víc než dvě trička nový je hezčí jít do kina, držet se tam za ruku a potom si s tím potomkem třeba popovídat, jaký to bylo, jak se cítila takhle. No a co se to jako se týká jakoby rodičů, to je taková rada. A rodiče osmičky můžou být výbušní, jsou klidní a pak můžou tak jakoby vystřelit, aby tak jako výbušní, skoro až agresivní občas. Takže si hlídat a i tu emoci toho výbuchu, jo. To je taky další taková malá velká rada pro rodiče. A co se týká partnerských vztahů, to je velmi taková delikátní záležitost, protože osmičky, když jsou velmi úspěšní v práci a
vydělávají peníze a mají ty kariéry a ty domy a takhle. A mají doma ženu anebo muže, protože to je jako platí jak na ženu, tak na muže, že jo? Tak se často může stát, že oni vlastně jsou velmi úspěšní venku a potom doma v těch osobních vztazích mají problém. Ale velmi zvláštní problém v tom, že nejsou doma respektováni. Může jim často být nějakým způsobem jakoby ubližováno, ale tím, jakože je někdo jako ponižuje, rýpá do nich. A to často jsou takový vztah, že lidi spolu žijou a má třeba muž má ženu a žena je osmička a ona má vlastně sklon furt toho muže nějakým způsobem pořád jako pošťuchovat, rýpat do něho, že jo, nějakého. Ale proč? Protože ten člověk, ta osmička, ona to má velmi zvláštně jakoby to nastavení a je to o moci. Alžbětko. Ano. Protože když se cítí mocnej, jakoby venku, tak si zase myslí, že jako doma jako má ztratit tu moc, že vlastně nad ním vládne někdo jiný. Je to, jako to, víš, to jsou taky témata, že vždycky, když se začne, tak já bych to rozvinula na celý den, to jedno číslo. No. Já jsem si vzpomněla na jeden delikátní případ. Měla jsem kdysi dávno jednoho klienta, to byl ředitel banky, prostě hodně velké banky. A přišel domů, zabouchl dveře, nasadil si bačkory, ano. Všechno pustil, ano. A doma byl ten poslední v rodině. Ano. A děti to je si to... s ním dělali, co chtěli, ano. Manželka se s ním dělala, co chtěla. Ano. On mu říkal, já chci mít klid. A prostě chci, on jako by chtěl sám osobně zažít tu druhou polaritu. Ano. A pak teda přišel, protože už mu to vadilo, že už to přesáhlo přes nějaké jako hranice únosnosti. Přesně tak. A já ti moc děkuju tady za ten příběh, protože ono to tak prostě je. Já mám z toho až husí kůži. A oni, ty osmičky právě, jestli máte doma partnera osmičku, anebo jste sami osmičky, tak za prvé, jestli jste sami osmičky, nenechte se utlačovat a nenechte si ubližovat, jako to není, že by vás někdo jako násilně ubližoval, ale jako tam jsou taky jako to popichování, takový to zhazování občas, takový to jako, ale prosím tě, proč bys to měla dělat, ty to stejně nezvládneš, je to taky strašně zvláštní. Mm-hmm. Ale to je právě, jak říkáš, doma. Jo, ale on říkal, že si za to může částečně i sám. No jasně. Protože prostě povolil a už nechtěl nic řešit. Ano, přesně tak. A takhle to je. A jestli opravdu zase jako tu osmičku doma máte, tak buďte na ní jako hodnější. No. Protože ona se o vás fakt postará. Ona se o vás postará. Osmičky se opravdu jako mají tendenci starat, když fungují pozitivně a dobře. Jo, to oni jsou fakt zodpovědní a nosí ty peníze a takhle. Když jako funguje, a nebo zase naopak, můžeme mezi osmičkama najít ty nejchudší, že jo, tu nejnižší úplně jakoby level existence, ale to je právě o tom, protože jsou to ty osmičky. Je pro ně ještě velmi fakt důležitá ta věc, co se týká moci. Oni velmi touží potom něčeho v životě dosáhnout. Jasně, teďka mě můžete říct všichni, toužíme po něčem dosáhnout. Ale ty osmičky to mají trošku jinak. Jo? Oni právě tam je tam moc taky to dokázat něco v nějakém odvětví a v nějaký nejlepší produkt a ještě zvětšíme a ještě uděláme tamhle to a prodáme a koupíme a... Já právě mám velmi mnoho přátel, co jsou podnikatelé a jsou osmičky. No. A mají problémy právě doma. Všichni. To věřím. Je to zvláštní. A je to tak. Ale dokážu si i představit, že mezi sportovci je dost osmiček. Mm-hmm. Nemají jako hodně dobrý tělo? Oni mají, oni jsou disciplíny. No, takhle. Co se týká třeba disciplíny, jako osmička, oni totiž Víc než disciplínu, oni touží po úspěchu, hojnosti, slávě, moci. Takže si jdou prostě za tím svým, aby byli na tom vrcholu a všichni jim potom tleskali a házeli jim ty medaile zlatý a oni si tam pověsili potom na ty diplomy, na tu zeď a cítili se vlastně mocní, že něco dokázali. Protože opakuju, oni, můžeme mezi nimi najít i hodně sportovců, protože oni touží potom
být v něčem nejlepší. Že? Tak když nezvládnu tohle, no, tak budu trénovat dokola, až prostě udělám nejlepší čas. Moni, astrologii platí osmička jako karmické číslo. Jak ty to vidíš? Jakou ty máš zkušenost s osmičkou jako karmickým číslem? Jako číslo karmy? Když se podívám na osmičku a řekne se karma, tak první, co mě napadne, je to, že protože vlastně v numerologii můžeš počítat i vztahy. Já jsem vlastně nedávno měla kurz o numerologie a vztahy. A budeš doufám zase mít. No, uvidíme, ale možná jo. Mm-hmm. A tam jsme právě se velmi dlouze bavili o vztazích, osmičkových vztazích. Takže když ty mě řekneš karma, mm-hmm. tak já si hnedka uvědomím, když se dělá vztah, jako vypočítá vztah. Teďka vás může napadnout, jak se vypočítá vztah. Jako číslo vztahu se vypočítá tak, že si vezmete den, měsíc a rok, celý rok, jako i s tisíciletím, a sečtete ho a dostanete jedno číslo od jedničky do devítky. I mistrovské čísla se sečítají od jedničky do devítky. Potom vezmete datum narození partnera, uděláte to stejný. Den, měsíc a rok. A vyjde vám další číslo. A potom ty dvě čísla sečtete. No a když mě řekneš karma osmička, tak mě okamžitě napadne osmičkový vztah. Mm-hmm. Protože to je karmický vztah. Mm-hmm. Co to znamená pro mě, nebo jako to, co nejvíc cítím, je to, že osmičkové vztahy, a zkuste si to doma a uvidíte, že to tak je, to jsou vztahy, které nikdy nekončí. To jsou vztahy, které prostě lidi se potkají. A může to být přátelství, může to být láska, může to být v práci, kolegyně, něco. A ti lidi se často, tam vždycky dojde takový, jako, že se setkají, něco proběhne a potom se zase jakoby od sebe oddálí a můžou utéct roky. Roky a zase se setkají znova, nebo si zavolají. Mm-hmm. A oni jako o sobě vědí celý život. Mm-hmm. Takže když mě řekneš osmička tak je, a karma, tak já okamžitě si vybavím tohle. A znám fakt, jako i osobní zkušenosti mám s osmičkovýma, jako osmičkové vztahy, ať je to přátelství, že? Nebo v práci. Tak vždycky prostě o sobě nevíte a pak zase najednou. A nebo, když jsme teďka byli v sále, tak velmi zajímavá věc byla, ne, že když jste osmičkový pár, takže se necháte, to ne. Ale tito lidé, tam byla jedna paní a tak se začala nahlas smát. A já říkám, čemu se smějete? Ona říká, víte co, my spolu žijeme 19 let, jsme osmičkovej pár a vlastně 19 let, každý 3 měsíce se rozvádíme, rozcházíme. Ale jsme pořád spolu, protože jako vlastně my cítíme, že od sebe nemůžeme odejít. Tam je taky jako zvláštní, silné, karmické, propojené prostě pouto, které vás jak se říká, dokud vás osud, jak to, on se říká osudové číslo, dokud vás osud nerozdělí. Ano, jasně, takže když ty mě řekneš osmička, ano, karma, tak první, co mě napadne, je tohle. Tak si to doma zkuste. Jo, že by měli spolu něco si vyřešit. Ano, to, ano, je to fakt velká, jako, je to velmi zajímavé, ale je to tak. A osmičkový rok, když je? Osmičkový rok, když je osmičkový rok, no, tak to máš je... Máš ráda osmičkový já roky? Já miluji osmičkový roky. Já jsem teďka i v osmičce v devítiletce, takže on se vlastně, že jo, devítiletý cyklus, osmiletý cyklus, čtvrtleť, jako ona, ta numerologie je fakt jako úžasná a kdo ji trošku zná, věnuje se jí, že jo, tak ví, že prostě se to dá počítat a počítat a počítat. A když jsme v osmičkovém období, tak je to vlastně sklízeň. Takže sklízíme plody. Ale pozor, často si lidé myslí, že v osmičkovém, nebo kdo tomu jako rozumí, nebo dělá numerologii, takže to je jenom zaručený úspěch. To není pravda, protože každé číslo má pozitivní a negativní stránku. Takže to, co si zaséval 7-8 let předtím, tak si vlastně v osmičkovém roce sklidíš. Mm-hmm. A jestli ses nestaral o svoje tělo,
anebo jestli ses nestaral o tvoje přátelství, anebo jestli ses nestaral o tvůj vztah, anebo jestli jsi zanedbával děti, anebo jestli, tak bohužel sklidíš to, co si zasloužíš. Ale jestli jsi byl pozitivní a vlastně to období předtím ses vlastně tomu věnoval a já vždycky říkám zalíval, že jo, ty květinky a co ano, to vztahy ano. S partnerem a nebo pracovní, nebo takhle, tak osmičkovém roce vlastně člověk může jako opravdu dosáhnout velikých, velikých úspěchů, jak se říká prostě ze dne na den, přes noc. I mně osobně se stala taková neuvěřitelná věc v osmičkovém roce a dokonce ve vibraci 8, já jsem si říkala, kdo ví, co se stane. A opravdu se stalo, že vlastně v té době před, je to pár lety, jsem náhodou byla pozvaná, protože náhody neexistují, protože když jste v tom osmičkovém roce, tak vlastně a jste otevření a víte, mm-hmm. tak náhody víte, že vždycky neexistují. Tak jsem byla pozvaná na pódium jednoho známého italského právě kouče mm-hmm. a on udělal tu, nemůžu říct, už chybu v dnešní době a nechal mě tam mluvit asi 3,5 minuty. Řekl, kdo jsem a že jsem mu pomohla a takhle. Bylo tam asi 3,5 tisíce lidí. No a on říká, no tak kdybyste chtěli, tak se můžete na Moniku obrátit. Dejte na a teďka si představ sále 3,5 tisíce lidí, dejte tady její e-mailovou adresu. No a takhle to vlastně všechno začalo u mě. Představ si, že vlastně přes noc do druhého dne mně přišlo asi 1200 e-mailů. A tam vlastně to je takový to, že ta osmička ti to tam najednou jako pustí, ona ti to tam nahrne. Ano, tu hojnost. Tu hojnost. Mm-hmm. A teďka ty musíš být schopný to unést. Mm. A o tom to taky je. Protože ta osmička ti najednou začne tam brnkat na ego, že je, já jsem teda asi tak dobrá. Pak ti začne zase brnkat na takový to, oh, ježíš, ale já mám velkou zodpovědnost, takže zase začneš mít strach, že jo, ale vlastně i ta namyšlenost, i ten strach, to je pořád, že jo, to stejné, to je ego. Takže vlastně osmičkový rok je hojnost. Po všech stránkách záleží na vás, co jste zasévali, o co jste se starali. Mm-hmm. A v té osmičce to sklidíte. Mm-hmm. V podstatě ten další rok už bude rok osmičkový, takže... Ano. Teď jsme v roce 7 ano. A příští rok a já bych mám jako... Jsme teprve v březnu, ale malinkou radu bych mohla dát. Ano. Mám už teď? Můžeš. Můžu. Tak v tom dalším roce se bude dařit penězům a financím. Takže by bylo dobré mít připravené někde nějaké penízky, protože se budou množit. Jako ekonomii. Takže investovat. Ano. Mm-hmm. Mm-hmm. A snad se teda zlepší ta ekonomická krize? Měla by. Jako podle čísel ano, ale já taky jsem zase velmi Alžbětko přesvědčená o tom, že, že jako krizi my si vytváříme, jako vy, víš, to je zase... Jasně, je to zase téma, že mm-hmm. někdo řekne... Jak můžete říct, že si vytváříme ekonomickou krizi v hlavě, když to, nebudeme to raději otvírat, že tohle téma, to, na to jsou jiní experti určitě, ale chtěla jsem říct, že je to pozitivní. Já to vidím velmi pozitivně a žijeme teďka přítomným okamžikem a užívejme si teďka té sedmičky, co je plnými doušky, což je ta spiritualita, to probuzení lidé, co se chtějí zjednotit a prostě začít se opravdu napojovat na to vědomí a na vesmír a takhle. A osmička ještě počká, jsme teprve ano. V březnu. Ano, ano. Moni, moc ti děkujeme. Bylo to jak vždy velmi poučné a zajímavé a těšíme se na devítku. Já děkuji tobě, Alžbětko, a děkuji vám všem. Nashledanou. Nashledanou.